Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny. Dneska tady máme další rychlou názorovku na DC komiksový komplet a další příběh s Green Arrowem. Tentokrát jde o prázdný toulec, který můžete najít ve většině takových těch žebříčků top příběhů s tímhletím hrdinou. Za scénářem stojí Kevin Smith, že jo, slavný režisér, který dělal třeba Clerks, má svoji vlastní show Comic Book Man, prostě velký komiksový fanda. A to, jestli si tenhle ten příběh užijete nebo neužijete, podle mě záleží hlavně na tom, jak moc máte načtený DCčko a jak moc se vyznáte v tomhletom vesmíru. Je totiž o to, že Green Arrow v roce 1995 umřel. Obětoval se při výbuchu nějaké bomby a šlus. Kostým na sebe navlíkl někdo jiný a o 6 let později právě přišel Kevin Smith, začal psát tenhle ten příběh a rozhodl se Green Arrowa oživit. A rozhodl se to udělat secakra poctivě. Jo, úplně byla radost to číst, protože celý jenom tyhle ty dvě knížky jsou o tom, jak se oživuje Oliver Queen. Jo, když to srovnáte s dnešním přístupem k mainstreamu, kdy se ta postava objeví v jednom sešitě jen tak mimochodem a pronese nějaký debilní vysvětlení, proč je zrovna živá, tak jako tady tomu jsou věnovaný dvě knížky, aby to všechno dávalo smysl a aby to prostě řešilo veškeré věci. Jo, příběh je o tom, že najednou se prostě na ulici zase objeví takový jako zarostlej zelený lučišník, který připomíná bezďáka. Nic si nepamatuje, neví, že umřel a má vzpomínky starý jako nějak 10 let. Jo, že ono to s tou postavou pak šlo trošku z kopce, hádal se svou manželkou Black Canary, prostě trošku se jako si ničil ty svoje vztahy s ostatníma hrdinama, nic si nepamatuje. Jo, prostě je z té doby, kdy všechno bylo OK a všechno bylo sluníčkový. A tady v těch knížkách tak jako postupně právě se setkává s jinými DC hrdiny, zjišťuje, co se za tu dobu stalo, kdy byl pryč a o tom to je to Kevin Smith, takže je to strašně ukecaný, stojí to hodně na dialozích, který jsou výborný. A pokud ale vy nevíte, jak tato postava prostě fungovala předtím, jaký měla vztah s Black Canary, s Halem Jordanem, co to byl Emerald Twilight, co se stalo v DCčku v 90. tak jako si myslím, že budete dost ztracení, protože Kevin Smith je velký nerd, právě propojuje to s různými jako komiksy. Je tady třeba krásná narážka na Sandmana, kterou ale pokud jste třeba jako nečetli Sandmana, tak ji nemáte šanci pochopit. A celkově ten komiks je prostě prošpikovaný odkazy a pokud se nováčci, tak bych řekl, že od tohoto ruce pryč. Tohle je komiks, který je fakt dobrý, ale je pro DCčkáře. Na to, že celý ten komiks je vlastně hlavně o kecání a o tom, jak se Oliver Queen potkává s jinýma postavama, tak to má i překvapivýho záporáka. Má to dobrý vysvětlení toho, jak je možný, že je Oliver zpátky, jak to, že ho oživili. Jasně, je to komiks, takže je to tak trošku blbý, ale přijde mi to jako jeden z těch lepších způsobů, jak někoho oživit. Pokud bych tomu komiksu měl něco vytknout, tak moc mě nebavily první sešity, které mají hodně pomalý rozjezd, tady právě se ještě úplně neřeší, tak to je návrat toho Olivera Queena, ale je tady hrozně moc prostoru věnovaný mladé prostitutce, kterou on zachrání a bere ji pod svá křídla a Kevin Smith se tady snaží řešit jako problémy, jako právě prostituce, násilí na ženách a takhle, což asi na tu dobu bylo progresivní, dneska už vás to v komiksu nějak extra nepřekvapí. A tak ta holka v tom komiksu pak už nemá moc jakoby prostoru. Nebo on s ní pomalinku pracuje a to je přesně prostě věc dlouhodobého ranu, který my tady nedokážeme docenit, jo? Že z ní se později stane nějaký ten Rowův sidekick a chápete ten charakter development, kdybyste četli celou sérii, ale jenom v rámci tady těchto dvou knížek tam moc jako nic neudělá. Na začátku se mě taky moc nelíbila kresba Phila Hestra. Má strašně tlustou linku, přijde mi, jako by se zhlídl v Mignolovi, jako samozřejmě má to k jeho Mignolovu stylu daleko, ale jakože má takový jako hodně hranatý okraje, hodně pracuje se stínama a spíš bych tady k tomu čekal klasičtější mainstream, takže první tak jako sešit dva jsem s tím trošku bojoval, a pak jsem si na to zvykl a už to docela odsýpalo a je to v pohodě. Takže za mě tohle super komiks. Nevím, jestli bych řekl nejlepší komik s Green Arrowem, co tady vyšel, je prostě úplně jiný než ty ostatní. Pokud chcete akčňárnu, tak běžte do toho Green Arrowa z Rebirthu. Pokud chcete komiks o téhle postavě a všechno, co dělá Green Arrow a Green Arrowem, tak běžte tady do tohohle toho. Mně to asi sedlo o něco víc, ale říkám, musíte znát DCčko. Takže tolik k prázdnímu touci, díky, že jste se dívali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.